vás všechny zdravím. Dneska bych se s vámi chtěl podělit o tuhle nádhernou věc. Je to držák echolotu a držák sondy ze stránek držáky-echolotu.cz. A jelikož jsem si pořídil nový echolot, tak jsem zvažoval, jaký držák si pořídím na člun, na gumovej. A už jsem několika kamarádům vlastně, co si ode mě koupili Garmina, doporučil držák přímo tady od toho výrobce. A dneska se dostal do ruky přímo ke mně. Tohle je kloub. Všechno je to zpracovaný nerezem plus nějaká hliníková slitina. Jo. Tadyhle ten šroub utahovací tohohle z toho kloubku, tak jde namontovat tadyhle z druhé strany, když by vám na člunu z nějaké strany nebo z nějakého důvodu vadil v téhle poloze, tak se dá namontovat i na tu druhou tady. To je fakt jako vymyšlený, nad tím prostě někdo přemýšlel. Nádherný zpracování, co se týče těch nerezových doplňků, toho šroubení. Jo. Všechno opravdu pěkně, do detailu, nádherně zpracovaný. Takže jsem říkal, že tohle to musím pochválit. To opravdu musím. Tadyhle je nerezová tyčka, na kterou se potom připevňuje sonda. Ta tyčka se protáhne tadyhle s tím držákem na sondu a ze zhora se přišroubuje tenhle ta nerezová s kuličkou. Tohle to má v sobě závit. Jo, patří semhle na to. Moc pěkný. A potom tady máme držák echolotu. Tohle to je tyč, která je o něco delší na moje přání. Jinak standardní tyčka je snad, nebo standardní držák je asi 30 cm tuším. No a tohle je plotna, na kterou se umisťuje potom držák pro samotný echolot. Takže v mém případě tam přijde něco takového. Jo. No a tadyhle držáček potom na sondu. Takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat v kompletu, ale už teď jsem z toho nadšený. Moc hezký, opravdu moc hezky zpracovaný. Jo, zas. Plotnička. Moc krásný detaily. Nádherně udělaná. Je na tom vypalovaná barva. Tohleto ramínko je zase nějaká slitina hliníku. Je to lehonký, opravdu to vypadá robustně a přitom je to lehonký. To je moc hezký. Stabilní. Krásný. Jsem z toho opravdu nadšenej. A chvilku vidíme, jak to bude vypadat. Až se to smontuje, dá se to na člun. Pecka. Trošičku jsem pokročil. Součástí balení byly i šroubky. Tak jo. Takže mám smontovaný držák na sondu. No a tadyhle mám smontovaný držák ke cholotu. No a teď to budu muset nějak začít jako kompletovat. Tady budu muset dát sondu. Budu muset natáhat kabely. Budu se muset podívat, jak to vypadá na lodi. Ale základ mám hotový a je to moc hezký. Sondu na držáku mám namontovanou. Teda velice stabilní. To mazec, pěkný to je. Fakt super.
Tak, máme finále. Tady už je krásně vidět, jak bude echolot vypadat na člunu. Jaký jsou možnosti. Tady vidíte, že mi nebude vůbec vadit na motor, protože je to až nad tím válcem. Všechno se to dá doladit. Je kloubku. Takže takhle krásně. No a tadyhle ještě, kdybych tu sondu pustil níž a náhodou by to o něco zarazilo, tak je tam udělaný systém, že se ta sonda jakoby vyklopí. Jo, že neutrhnu kloub nebo nebohne se ta tyčka. Takže celkově docela vyřešený krásně. No, takže takhle, no. Tak co na to říkáte, no? Ještě to můžu takhle třeba udělat. Nebo tady takhle natočím. Je docela slušná práce. Peckózní. Ještě jednou finále s motorem. Víc ten motor už natočit nejde, takže všechno je v pořádku. Zkouška proběhla úspěšně. Je hezky vidět ta mezera mezi tím. Jo. Všechno v pohodě. Je OK. Tak jo, odběry, lajky a palce nahoru. Buch, buch.